Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 3. dubna 2020 a vy uslyšíte nestandardní zprávy. V prvé části se podíváme na koronavirový svět, uděláme si průlet a poté se podíváme na komentáře od Ivana Davida, Terezy Spencerové, která přestala dělat ranní kávičku, takže doufejme, že Tereza Spencerová bude dělat kávičku odpolední, až si odpočine. A poté se podíváme na informace od Boženky Weitingerové. Jdeme na to. Koronavirus překročil milionovou hranici. Skončil na čísle 1 milion 13 157 pozitivních případů. Celá tabulka s nejdůležitějšími státy vypadá asi takto. USA nakaženo 243 453 osob, zemřelo 5926. Další je Itálie 115 242 pozitivních, 13 915 zemřelo. Španělsko 112 065 osob pozitivních, 10 348 zemřelo. Německo 84 794 nakažených, zemřelo 1107 osob. Čína skončila až na 5. místě, 82 432 osob nakažených, 3322 osob zemřelo. Francie 59 929 osob pozitivně testováno, 5328 zemřelo. Velká Británie 34 173 pozitivních jedinců, 2926 zemřelých. Tak vypadá zhruba počet nemocných a zemřelých k včerejšímu večeru. Nejnovější data ještě tady nemáme. A ještě se tedy podíváme na Českou republiku. V době, kdy načítám, to je kolem 16. hodiny, bylo 67 281 lidí v České republice testováno. Infikováno je 3869 osob, uzdravených 71 a zemřelých 46. Takže tolik informace o České republice, která v celkovém žebříčku skončila na 22. místě. V další části se podíváme na komentář doktora Ivana Davida. Jedná se o odstranění pomníku maršála Koněva, ke kterému došlo dnes v ranních hodinách. Mají naspěch, strpíme protektorát s vládou páté kolony. Dnes ráno využila skupina darebáků situaci zákazu shromažďování a odstranila v Praze 6 sochu maršála Koněva. Současně se staví Mariánský sloup a připravuje pomník Vlasovcům. To celé v kontextu hroucení důvěry ve státní moc a v Evropskou unii a v očekávání hospodářské a následně sociální krize. Spěchají, aby dokončili přípravu protektorátu v rámci čtvrté říše, tedy Evropské unie. Akci nepochybně podporuje pátá kolona v čele s Piráty, ODS, TOP 09, Starostů, KDU, ČSL. TV Nova komentář publikovala pod názvem Zbohem Koněve, Praha 6 konečně odstranila kontroverzní sochu. Je jisté, že se definitivně ukáže, kde stojí ANO a ČSSD. KSČM bude řvát, ale jeho vedení se současně podílí na vládě. Jejich frakce Sjednocené levice v Evropském parlamentu podporuje globalizaci. Kam se vlastně postaví teď? Oni dělí národ a vyhrocují situaci. Vlastenecké síly nebudou mlčet.
Svobodné rádio odsuzuje tento akt, který v ranních hodinách provedla radnice Prahy 6 v čele s Ondřejem Kovářem. Je to ostudné a darebné v době, kdy národ se zpamatovává z koronavirové rány. A odsuzujeme to o to víc, že to je tvrdě plánované, přesně tak, jak o tom mluví pan doktor David. Další perlička od Ivana Davida. Co drží Evropskou unii pohromadě? Z Bruselu vypadá Brusel jinak než z České republiky. Brusel nedrží pohromadě idealismus, touha po spravedlnosti a lidských právech, úsilí o blahobyt občanů ve všech zemích Evropské unie, ani snaha o zachování míru na celém světě. Brusel drží pohromadě prachy. Nejenom profit nadnárodních monopolů, které stojí za kormidlem Evropské unie a proto jim Brusel umožňuje danit kdekoliv, včetně daňových rájů, nebo taky vůbec nikde. Nejenom dotace například zemědělské, bez nichž by většina zemědělců, hlavně v západní Evropě, nepřežila ani jednu sezónu, jejich zrušení v celé Evropské unii by zvýhodnilo zemědělce na východě. Jde i o zisky menších podnikatelů, těžících z volného pohybu zboží, kapitálu a pracovních sil. Brusel je ale zejména obrovské množství úřednického aparátu Evropské komise, Evropského soudního dvora a účetního dvora a dalších institucí, často s vysoce nadstandardními platy, a to nejen v Bruselu, Lucemburku a Štrasburku, i v jednotlivých členských státech. Je to v takzvaných dekoncentrovaných agenturách Evropské unie, kde je zaměstnáno velké množství úředníků vázaných na existenci Evropské unie, na evropské fondy, legislativu a tak dále. Část těchto představitelů a zaměstnanců by dokázala najít dobré uplatnění i bez existence Evropské unie, ale jen malá část za stejně výhodných podmínek. Nejzarytějšími zastánci otrokářství nebyli otrokáři, ale privilegovaní otroci, konstatoval Gabriel Laub. Vůbec nelze pominout ani více než 700 poslanců Evropského parlamentu a jeho obslužný personál. Jen zlomek z nich deklaruje úsilí o zrušení Evropské unie a o spolupráci nezávislých států. Je to převážná většina členů frakce Identita a demokracie a možná alespoň menší část konzervativní frakce. To je pouze kolem 10% všech poslanců Evropského parlamentu. Všichni ostatní se budou bránit odchodu dalších zemí z tohoto společenství zuby nehty, a to v různém vzájemném poměru, jednak z ideologických důvodů, jednak z důvodů vlastního hmotného zájmu a společenské prestiže. To se týká zejména fanatiků z frakce Zelených, u nás v Česku z Pirátů, Sjednocené levice KSČM, kde Kateřina Konečná, a socialistů už nikdo z České republice, ale i liberální pravice, ANO, a Evropské lidové strany, TOP 09, KDU, ČSL, Starostové. Ti všichni v různé míře usilují o rozšíření pravomocí Evropské unie na úkor členských států, o navýšení rozpočtu Evropské unie, to je vyšší příspěvky členských států, o přijímání a přerozdělování imigrantů, o realizaci šíleného plánu Zelený úděl, který sice skoro vůbec nepomůže přírodě, za to zdevastuje hospodářství a povede k sociální degradaci. Vystoupit z Evropské unie není jako vystoupit ze svazu zahrádkářů nebo rozvod manželství. Stačí si vzpomenout na tříleté obstrukce v případě Brexitu, který se uskutečnil z vůle lidu Spojeného království. A to ještě nejsou u konce. V reakci na pochybné akce nebo neakceschopnost Evropské unie čteme v komentářích odhodlané výkřiky okamžitě vystoupit, jenže představitelé České republiky takovou iniciativu rozhodně neprojeví. Zákon o referendu, které by vystoupení umožňovalo, je blokován všemi parlamentními politickými stranami, kromě SPD, která ho naopak zatím bezúspěšně prosazuje.
krátce se podíváme s Terezou Spencerovou do Iráku. Nová irácká v uvozovkách parta, která se říká revolucionáři, se s dronem prolétla nad americkou opevněnou ambasádou v Bagdádu, která je přitom chráněna C/RAM, který si ale ani nevystřelil. Fascinující, co si se tu dal, drolí. Podíváme se do Běloruska. Lukašenko panikaří, že si světové mocnosti během koronaviru přerozdělí svět i bez války, argumentuje návrhem OSN natisknout peníze za 10% světového HDP a dopadem na postsovětské republiky, tedy s výjimkou Pobaltí, kde už jsou jednotky NATO. Ví něco, co mi ne? Nebo jen tak odvádí pozornost od toho, jak bohorovně řešil koronu hraním hokeje a ježděním na traktoru, zatímco teď? Aneb myšlenková hříčka pro dnešní den. Takže tolik o Lukašenkovi. A my se podíváme dál, a sice na avizované informace od Boženky Weitingerové. Svodka je ze 2. dubna 2020 z nočních hodin. Vědci informovali o tom, kolik životů zachrání karanténa, pokud lidé omezí sociální kontakty, o 40% počet obětí se sníží na polovinu. V Nizozemsku odstoupil hlavní prokurátor v případu MH17. Fred Westerbeke byl ve své funkci od roku 2014. Zachránit Američany letadlo ruského vojenského letectva AN-124/100 s lékařským zařízením pro USA přistálo v New Yorku na Kennedyho letišti. Puste nás na Donbas, Ukrajina se obrátila na Rusko s velmi podivnou prosbou. Poté, co přiznali, že nezvládají situaci s koronavirem na svém území, žádají o povolení vstupu na území Doněcké a Luganské republiky, aby mohli monitorovat a řešit tamní problémy s epidemií. USA za trojnásobnou cenu odkoupily od Číňanů roušky určené původně pro Francii. Objednávka Francie několik milionů roušek byla už přichystaná k expedici, ale na poslední chvíli se stalo něco nečekaného. Armáda ruská pokračuje v operaci na italském území. V Itálii pokračuje práce ruských vojenských lékařů a specialistů na radiační, chemickou a biologickou ochranu. V Doněcké republice informovali, jak správně používat roušky při epidemii. Přivést seno pro kozu a koupit více kondenzovaného mléka. Nezvyklé objednávky, které dostávají dobrovolníci v Rusku. Na horkou linku volalo už více než 1000 lidí, aby se připojilo k týmu dobrovolníků. V Rusku byla spuštěna dobrovolnická akce My v městě, tedy jsme spolu, kde dobrovolníci pomáhají ohroženým občanům dodržovat karanténní opatření. Donbasu explodovala mina pod nákladním vozem z vojáky. Při potyčce ukrajinské armády s Národní gardou došlo ke ztrátám na obou stranách. Vyplývá to z pravidelné zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Pandemie koronaviru COVID-19 vysléká svět donaha. Vojenský dopisovatel Evgenij Podubný komentuje vysílání humanitární pomoci pro USA. V krizových situacích se objevuje pravý charakter lidí, národů i států. Na ponorce NATO vypukla nákaza koronavirem. 15 námořníků pocítilo silnou nevolnost, doprovázenou zvýšenou teplotou a kašlem.
Zachránit celý svět? V Rusku byly vynalezeny unikátní prostředky proti koronaviru. Vicepremiérka Taťána Golíková učinila na setkání prezidenta s vládou senzační prohlášení. Vlivný italský politik sundal vlajku Evropské unie kvůli koronavirové nečinnosti Evropy. Koronavirus rozšířený po celé planetě ukázal, jaké jsou skutečné evropské hodnoty. Virově informační útok Ukrajiny na Doněckou republiku. Čím kritičtější je situace s koronavirem na Ukrajině, tím hlasitěji vykřikují ukrajinští propagandisté nesmysly o bezútěšné situaci v Luganské a Doněcké republice. Úmrtí v Itálii může být více, než nám říkají, píše The Wall Street Journal. Zemřelých je téměř jistě mnohem více, než je oficiálně oznamováno, ale to není obvinění, ale skutečnost vycházející z faktu, že ne všichni zemřelí jsou po smrti testováni na koronavirus. Už nespívají na balkónech, Italové se začali bát hladu. Epidemie koronaviru prakticky zastavila výrobu v zemi. Ne všichni Ukrajinci věří, že se dožijí konce karantény. Více než 2/3 Ukrajinců se bojí, že pokud onemocní, nebudou mít dost peněz na to, aby si koupili léky. Ukrajina vrazila Bělorusku kudlu do zad, a to navzdory dodávkám paliv, poskytnutí prostoru pro vyjednávání, neuznání Krymu a Donbasu. Ukrajina se rozhodla podpořit sankce Evropské unie, uvalené už v roce 2004 za útlak opozičních politiků. Byla zabita civilní obyvatelka Luganské republiky, pod palbou se dostala obec Golubovskoje. Byla nalezena souvislost mezi úmrtností na koronavirus a populárním očkováním. Obyvatelé bývalého Sovětského svazu a většiny bývalých socialistických zemí se ocitli ve výhodnější pozici, protože bylo jejich obyvatelstvo povinně očkováno proti TBC, takzvaná kalmetizace. Dobře je to vidět na obrovských rozdílech v rámci Německa. Bývalá NDR má minimální úmrtnost na koronavirus. Druhá vlna koronaviru v Číně. V sobotu byl v provincii Henan oznámen jeden potvrzený případ nákazy koronavirem. Taková šance se už nebude opakovat. Zelenský promarnil šanci vymanit Ukrajinu z dluhového sevření. Koronavirus by mohl být dobrou výmluvou pro nesplácení úvěrů. Oděský novinář Jurij Tkačov píše o kapitulaci Vladimíra Zelenského před Západem. Dnes ráno oznámili v Rusku smrt 3 starších pacientů 63 až 72 let s potvrzenou diagnózou COVID-19. Za celý včerejšek v Rusku zemřelo 6 pacientů. Exportní cena ruské ropy Urals se propadla pod výrobní náklady. Lékaři komentovali různý stupeň závažnosti onemocnění u mužů a žen. U žen je průběh onemocnění koronavirem o poznání lehčí, a to paradoxně proto, že organismus ženy je na tento typ nákazy citlivější. To totiž vede k tomu, že ženský organismus začne s nákazou bojovat dřív, tedy včas, a tedy i efektivněji než mužský. Koronavirus na Ukrajině. Dnes ráno měla Ukrajina 804 případů nákazy, 135 jich přibylo během jediného dne. Hlavní zpráva ministerstva vnitra pro Petrohrad odmítla fámy o uzavření hranic Petrohradu a budování kontrolních stanovišť, které se šířily na sociálních sítích.
USA obvinili Čínu z obludné lži ohledně koronaviru, kvůli níž se ve světě vytvořila falešná představa o povaze koronaviru. Odborník na infekční onemocnění předpověděl v Rusku vrchol a ústup koronaviru. Připomněl, že každá infekce má fázi nárůstu a ústupu. Ruská ropa dosáhla starého antirekordu z roku 1999. Cena ruské ropy Urals se v severozápadní Evropě snížila na 10,54 $ za barel. V ukrajinské armádě byl oficiálně potvrzen první případ nákazy koronavirem. V izolaci se v tuto chvíli nachází 140 vojáků. Na očích pacientů je vidět, že zakoušejí bolest. Mladá britská sestra vypráví o tom, že umělou plicní ventilaci by potřebovalo mnohem více lidí, než kolik jí skutečně dostane. Připravujeme se na nejhorší. V Dněpropetrovsku vykopali 600 hrobů. Na pohřbech nesmí být více než jedna osoba na 10 metrech čtverečních, popisuje hrozící apokalypsu starosta Filatov. Světová zdravotnická organizace zveřejnila důležitá data o úmrtnosti na koronavirus v Evropě. Zemřelo zde přes 30 000 osob, 90% úmrtí připadá na Itálii, Španělsko a Francii. V USA strojvůdce nechal vykolejit vlak a pokoušel se tak narazit do plovoucí nemocnice. Při výslechu se přiznal, že záměrně rozjel soupravu, prolomil zábrany a oplocení přístavu. SBU provedla domovní prohlídku na klinice v Kyjevě, která utajovala pozitivní testy na koronavirus. Funkcionáře kliniky podezírají z úkonů, které byly zaměřeny na šíření epidemie koronaviru na Ukrajině. V Moskvě byl schválen zákon o trestech za porušení režimu sebeizolace, zákon o změnách kodexu Moskvy o administrativních přestupcích podepsal starosta hlavního města Sobjanin. Ve svém poselství občanům v souvislosti s koronavirem Putin prodloužil placené volno a zhodnotil situaci v zemi. V Rusku odpověděli na prohlášení Američanů, že dodaný náklad zdravotnického materiálu USA koupili. Zacharová upřesnila, že Spojené státy platily za část získané pomoci. Polovina nákladu byla zaplacena Ruským fondem přímých investic. Cena ropy i rublu se zpamatovala po Trumpově prohlášení o jednání mezi saudským princem a ruskou stranou o omezení těžby ropy. Ruská strana ale takové rozhovory popřela. Stanice Echo Moskvy bude volána k trestní odpovědnosti za zveřejněnou dezinformaci o epidemii koronaviru ve věznici. Generální prokuratura Ruska pokračuje v boji s informačními zdroji, které šíří nepravdivé informace. Po úderu od Ukrajiny Lukašenko opět začal hovořit o sjednocení s Ruskem. Podle jeho slov nyní Minsk a Moskva jednají o vytvoření společné měny. Nedaleko Paříže bude na potravinovém skladě vybudována márnice, má to prý snížit přetížení pohřebních služeb. Všichni mysleli jen na své vlastní problémy, opožděná omluva Evropské unie adresovaná Itálii. Šéfka Evropské komise Ursula von der Leyenová se omluvila Itálii za dočasnou absenci pomoci v boji s koronavirem. V Británii bylo znovu dosaženo rekordu v počtu úmrtí na koronavirus, informují o tom Sky News.
Doněcké republice zpřísnili režim zvýšené pohotovosti. Ukrajinská armáda zaútočila na předměstí Doněcka. Vznikly velké materiální škody v důsledku ostřelování ze strany ukrajinských okupantů. Byly poškozeny 4 obytné domy v obci Staromichajlovka. Vrchní sestra z nemocnice u Poltavy spáchala sebevraždu kvůli koronaviru, byla nalezena ve svém bytě. Důvodem jejího zoufalého kroku byla nepřipravenost nemocnice na příliv pacientů s koronavirem, ze kterého měla být osobně obviněna. V jedné z brigád ukrajinské armády byl vyhlášen plán observace. Vojáci mají přikázáno chodit v plynových maskách. Pohyb vojáků 128. brigády v plynových maskách vyvolává paniku u místního obyvatelstva. Byla prolomena důležitá psychologická hranice. Koronavirem se nakazilo už více než 1 000 000 lidí. Vláda Ukrajiny zakázala vývoz pohanky ze země. Ukrajinská vláda vyhlásila dočasný zákaz exportu pohanky zatím do 1. července. Na vojenském poligonu u Lvova byly nalezeny 2 mrtvoly. Obě těla byla poslána na forenzní expertizu pro určení smrti. Byla zveřejněna podmínka pro zvrat ve vývoji nemocnosti na koronavirus v Rusku. Do Ruska se musí přestat vracet turisté a hranice bude muset být neprodyšně uzavřena. Do dostavby Severního proudu 2 bude zapojeno nizozemské plavidlo. To se nyní nachází v Severním moři a směřuje na jih směrem k přístavu Portsmouth ve Velké Británii. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a vzhledem k datu i příjemný víkend. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.